Ahoj, jsem tady zase. Dneska si zahrajem, jak můžete někdo vidět, FNAF 3. Hledám písničku, počkejte. Předtím jsem natáčel strašně. Asi tak 4 videa, 5. Ale pořád mi to padalo. A z jednoho důvodu. Že jsem měla málo místa. To jako bylo ten důvod. Že mi to pořád padalo. Vzal jsem si to za peníze. Máme 1 night. Natáčíme 1 minutu přesně. 5 nocí u větráku 5 nocí u větráku 3. Tutorial. Hi. Springtrap, kde jsi? Kde utíkáš? Druhá. Ta? Já tady mám vlastně neomezeně baterky. Nebo ne? Že já tady žádnou baterku nevidím. Tak mám neomezeně baterky. Ten Springtrap tady prostě není. Tady prostě není. Protože já dělám pořád robotol. Já se nemůžu pomoct s tím robotol. Když máčknete robotol, tak vlastně prostě jako všichni roboti se deaktivujou a všichni se vrátí na své místo. To je asi to nejlepší. Řekl jsem, že nebudu natáčet s písničkou. OK. 5 nocí u větra. Kamera se tam si zapne. A v každém videu si zahrajem 1 noc. To je asi to nejto. Je to fakt po FNAF 2, protože jak tady vidíte, tak tady máte prostě hlavy od nich. Máte tady Mangle hlavu, Bonnieho ruku, Bonnieho kytaru, Balon Boyovu hlavu, Bonnieho hlavu bez uší a Toy Chickenu. Ano, dohrali jsme. Takže já si myslím, že se vám tady toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, pozitivní komentář a já se s váma loučím a ahoj.